Ztratil jsem právě svou kariéru ostrá. Hubou na zem pad, byl krásný den, 17. Jsi tady se mnou v parníku. I ty, můj kluku zlatej, jsi zřejmě možná je to právě tím úplníkem, že i já celý jsem v rozpacích, snad v pracích, inspirací naleznu. Zatím však mám pocit, že jdu ke dnu. Ale to není konec, rád bych se pomstil tobě, že jsi zaútočil poměrně ještě ne v noční době. Řek si téma těžké, není to úplně lehké, jak jsem řekl. No teď jsem tam dal řekl, na to se nic neremuje. Ale to mi nevadí, chci teď snad chlape tvoje jméno. Na to jméno nedal si nikdy už zapomenout. Budeš zřejmě na černé listině. I.